našem živém vysílání. Dneska tady máme hosta paní Seidlovou a jdeme si zeptat na nějaké otázky. Paní Seidlová, jaký máte dnešní pocit z tohohle uklízení? Já mám pocit zatím velmi špatný. Překvapuje mě, kolik jako věcí jsme nazbírali. Čeho jste nazbírali nejvíc? Pajdlu. Děkujeme, že jste sledovali naše živé vysílání. Uvidíme se příště.